Ahojka, našla jsem kompakt, který jsem používala, když mi bylo tak 11, 12, 13. Je to takovýto malý šrot, který vůbec nic neutáhne. Jeho baterka už je úplně mrtvá. A zničil se displej, takže třetina displeje není vidět a běhají přes ní barevné proužky, blikající. Ale já jsem se rozhodla to zkusit rozjet a podívat se, co jsem tam měla za soubory, jako 12leté děcko. Bude to veliký cringe. Memes. Jo, to se vkládalo do facebookového chatu. Místo emojis v podstatě. Měl si smajlíky, které si napsal, ale krom toho byly ještě všechny možné speciální kódy. Tady je vidět, že jsem se zajímala o jamajské patua, ale nikdy jsem se nedostala k tomu, nicméně je asi vidět, že jsem vždycky měla sklony k jazyku. Gramatika. Celé tyhle věci jsem si vytáhala z nějaké rasta stránky. A hráli jsme vše možné hry. Jo, to byly takové ty dětské hry od Špidly. To jsme ukradli z Tradeovi. Normálně jsme to celé ty soubory těch her jsme natáhali na flešku a hodili jsme to do kompu, do program files a úplně normálně to jelo. Takže to jsme hrávali. Taky jsme hrávali Minecraft, ale pořád se mi to sekalo. Takže jsem pořád umírala, protože jsem se nemohla bránit, když na mě někdo zautočil, protože to nereagovalo. A tehdy už jsem začínala s platením na rámku z bavlnek, takže jsem si stahovala všechny možné vzory. Za toto jsem velmi ráda, že jsem to tady zachovala, protože to byl odkaz na PDF knížky na té stránce s vzory na náramky a ono už to tam není, ono už to tam neexistuje. Takže já toto nahrávám po druhé, takže už ty reakce nebudou takové bezprostřední, protože guess what, ten malý kompík mi z ničeho nic chcípl. I když je celou dobu na zásuvce, protože jsem se snažila zapojit velký, pohla jsem tou prodlužkou, do které jsem to strkala a vyskočil mi kontakt s proudem, takže to vyplo. Ale mám tady flešku a hážu si do ní soubory, které si chci nechat. A tohle určitě je velmi cenné. Takže toto jsem si přetáhla k sobě. Dále tady můžeme vidět návod. Počkejte, co? Ježiš, jo, kurva drát. No, puberta, no. Se staráš o takové hovadiny. Popravdě teďka bych hledala spíš návod s úplně opačným účinkem, protože je toho málo, ale bylo by lepší toho mít ještě míň. Praktičtější, you know? Nedorobený překlad. Já jsem tehdy dělala překlady na karaoke textech. Neměla jsem moc dobrou slovní zásobu, takže většina toho byla někdy dost debilní, ale ty punkové texty jsou velmi jednoduché na překlad, takže i 11leté děcko to zvládlo, očividně. Ale nedorobený překlad, takový překlad napíšeš za 5 minut, jak to, že jsem zvládla jenom první sloku. Já jsem tehdy takhle anglicky ještě uměla. A je mi jedno, co říkáš, because I believe in a I'm not afraid. I'm not ashamed. Mám tady spoustu hudby. Tady mám taky spoustu hudby, očividně. Tady v podstatě není nic jiného než hudba. A hudba, a hudba. A hudba. Textáky. Tohle vůbec nevím, co je například. Její referát. To ani nevím, že jsem třeba dělala referát o Bobu Marley, ale zajímavé je, že jsem to úplně takto jednoduše obsluhla z Wikipedie, co pak nás jako nemohli trochu více nutit používat vlastní hlavu.
Citrus. Jo, obrázky. Tady jsme měli hromadu věcí. Nevím proč, ale měla jsem tady obrázky z toho, jak jsme šli na nějaký dětský den na Westernovém místním ranči na golfu. Byli tam dravci a koně a tohle jsem já. Těm dvěma dalším se omlouvám, co tam jsou. Nevím, proč to tu mám. Já jsem nebyla nikdy moc člověk, který si ukládá všemožné fotky. A jeden nádherný obrázek z mé dílny. Houpy, houpy, WTF, OK. To jsem já. Ta bunda mi dosud chybí. Dala se odepnout kapuca, dali se odepnout rukávy, mělo to strašně pěkný střih, vypadalo to strašně krásně. To jsem byla skoro čerstvě ostříhaná, ale zrovna jsem to měla nějak takhle přehozeno divně. Nevím. Zrovna tady na tom vypadám velmi cool. Tady už tolik ne, ale tady jsou zárodky mého gotického smýšlení. A to byly moje botičky, když byly úplně nové. Teďka z nich zbyly jenom takovéto cáry kůže, protože jsem se rozhodla je rozpitvat a časem z nich vyrobit něco jiného. Já jsem je nosila asi 5 let. A pak už z nich a dovnitř tekla voda. Fotky. Toho jsem si předtím vůbec nevšimla, až teď. Takže ano, mám tady i nějaké fotky z doby, kdy jsem brutálně jela v Bobu Marlim. To mi bylo 11. Ale to triko jsem si šila sama. To je cool. Sice se do něj strašně těžko lezlo, protože jsem neměla ponětí o střizích, ale ušila jsem si triko. Cool jak svině, no ne? Ale jako slušelo mi to. Tady vidět už náramky, jak jsem si dělala sama. No, nebudu si to dávat na flešulí. O. Tohle je pěkná, ale. Tam vypadám fakt dobře. Dobrý, takže tu si uložím na flešku, why not? Why not uložím na flešku? Myslím si, kde byl mě, že? Jsou vidět i nějaké v té složce té flešky, které už jsem si uložila, které jsem našla. Tuhle jsem našla na ploše. To mělo být Čiro, ale je to fotbalista a vypadá to debilně. Ale s tím okem je to celkem cool obrázek a ještě předtím, než jsem se ostříhala, jsem to měla takhle. A není to špatné, ale kurník šopa. Já jsem neměla oči. Já jsem neměla žádné oči. Prostě nezachápeš. Proč jsem neměla oči? A ještě předtím jsem vymzla tohle a chodila jsem jeden týden po škole s 80-kovým afrem. V žlutém třpytivém tričku Guess. Níže už se klesnout nedá, než je třpytivé žluté tričko Guess. A ten úsměv pro boha. Fuj. To jsem taky našla v tom kompu, to už jsem přetáhla. Tohle z nostalgie to kreslil můj brácha. A toto je jeho popis obrázku. Technický typ už tehdy. Dobrý, pokračujeme. Pak jsem se snažila se nakreslit. Outline v malování. Jenže, kde mám nos za prvé a za druhé, tohle vůbec není můj tvar očí. No, takové má pokusy, znáš to. Počkej, to jsem kreslila já.
To jsem si kreslila já podle fotky, ale taky se to vůbec nepodobá, takže nechápu, co mi jebalo. Upřímně. Mi jebalo. To znáte všichni, že? Označ všechny svoje přátele. Já jsem měla ploše, jasně, poslouchala jsem Exploited. Tohle nějaký vzor na náramky. Složka pičovinky. Tam už jsem byla, že? Jo, tam už jsem byla. A pak ještě jsou dokumenty. A tam jsem měla... Jo, už to všechno? Není to všechno? Super, aspoň vás ušetřím.